Vítám vás u svého dalšího videa. Dnes si budeme povídat o zdánlivé banalitě, která je ale pro práci někdy zatraceně důležitá. Asi nejlepší je mít na pracovišti kolem 300 luxů osvětlení a víc, ale nikdy to prostě nejde. Ať je to práce při vypnuté elektřině, práce venku v noci, nebo práce v místech, kde prostě osvětlení není. A protože pracovat ve tmě je přinejmenším neefektivní a bohužel i nebezpečný, tak jsem se rozhodl natočit toto video. Asi nejstarší pracovní lampy známe jako ruční lampu s žárovkou, ochranným košem, někdy i sklem a hákem. A samozřejmě s dlouhým kabelem. Říkalo se jim přenosky. Sám jsem je kdysi dávno používal, ale tehdy už se mi začal dost nesnášet. Ten kabel všude překážel a když jste to někam pověsili, tak vás to akorát tak oslňovalo. Na stavbách vídáme zářivkový svítidlo, který si fachmani tahají na rameni, hodí ho do koutu a jedou. To není špatná věc, stejně jako lampy na stojanech to má výhodu v celkovém osvícení prostoru, ideální na staveniště například, ale stačí jít za roh a máte tmu jak v pytli. Navíc jste závislí na síti, případně na nějaký benzínový centrále. Další možností je akustacionární reflektor, třeba tyhle ty, ale jsou i takový, že vypadají jako halogenový reflektor přímo se stojánkem. Můžu je dát na zem nebo nějak zašprajcovat, aby svítil kam chci. Pořád ale musím řešit jeho umístění tak, aby svítil správně, což od země nebývá nejlepší. Šprajcování ho někam ke stropu mi pak může zabrat klidně 5 minut nadávání a reflektor nakonec spadne a rozfláká se. Osobně jsem si pro krátkodobý nasvícení prostoru postavil 200W 18 000 lumenovou akulampičku, jak já říkám na čtení. Pomohla mi už nespočetněkrát. Velký oblibě se stále těší akumontážní lampy, buď to je můžu někde pověsit, nebo cvaknout na integrovaný magnet. Osobně takový lampy občas používám. Tahleta se nechá koupit za pár kaček, ale třeba Berner si je přeprodává pod svojí cedulkou za přemrštěný ceny. Rovnou říkám nekupovat. Tahleta z Číny má dva klouby, takže jde otočit o 180 stupňů, což je opravdu super ve stísněných prostorech. Tohle je konkrétně ta větší varianta s litiovou 18650 uvnitř. Má 3 W na plný jas, to jsem změřil, a Číňan tuhletu větší verzi udává jako 10W. Vydrží asi 5 hodin svítit a vyjde přibližně na 180 korun. Mám ji velice oblíbenou. Bohužel po okrajích světelného paprsku dělá modrý mapy, tady to konkrétně není moc vidět. Ale tohle je častá vlastnost vesměs všech těch různých lamp. Já si k ní ze spoda musel přilepit neodymový magnet z harddisku, jinak furt padala. Podobnou lampu koupíte například i v Lidlu pod značkou Parkside. Má trošku méně studené světlo, ale o docela dost horší výdrž a mapy dělá taky. Tahám ji v brašně a ten magnet tyhletý svítilně naštěstí celkem dost dobře drží. Dokonce jsem s touhle lampou jednou uklízel i špony pořezání do ocelového plechu. Tyhle ty lampy obecně mají hodně versatilní použití. Prostě cvaknete na auto, okap nebo nějakou ocelovou bednu a máte světlo. Ale když od ní odejdete, musíte ji vzít sebou. Tady přichází na řadu obecně asi nejlepší pracovní světlo a to je čelovka. V dnešní době jich je obrovský výběr. Já vám řeknu ty, který se mi osvědčili. Nejlevnější koupíte u Číňana za pár desítek korun. V každém autě mám jednu takovou čelovku s dvěma sadama náhradních zinko-uhlíkových baterek kvůli trvanlivosti. Když jsem dvakrát poskytoval první pomoc v noci u nehod, byl jsem za tu čelovku fakt rád. V tu chvíli potřebujete mít dost volné ruce pro postiženýho nebo pro případně řešení nějakých technických problémů a ne tomu postiženému před obličejem mávat nějakou baterkou. Nebo když třeba v noci píchnete, sejmete zvěř nebo se dostanete do jiných nesnází, ta čelovka zatraceně bodne. Proto ji mám spolu se 4 vestama v kaslíku. Jejich kvalita a převáženost vepředu kvůli baterkám z nich ale dělá jen nouzovky. Ale čelovka je hlavně světlo na práci nebo outdoorové aktivity. Takovýhle malý, kvalitnější značkový čelovky se dají sehnat na každém rohu. Mají ale mizerný výkon, mívají úzký kužel světla a hlavně jejich tuškový nebo mikrotuškový baterky nic nevydržejí.
Co se mi ale opravdu osvědčilo, je tenhle ten typ čelovky. Má celkem dvě konstrukční verze. Ta starší a levnější má šachtu, buď to na 3 2Ačka, nebo jednu, anebo dvě litiovky. Šachta je krytá gumou, což není ani špatný. Nabíjení je přes malinký DC konektor a potřebujete k tomu připojit přímo čínskou, respektive jejich CCCV nabíječku. Ta ledka vepředu bývá většinou kryjí XML T6, případně V6 a podobný 10W čipy, který běžejí na nějakých přibližně 7W, takže máte kolem 800 lumenů. Její lepší verze má nabíjení přes micro USB a má otevírací šachtu s pantem a má přední infračervený spínání. Infračervený spínání je dobrý, když potřebujete často blikat a nechcete na ní pořád chmatat. Takže běžný spínání, ale já to dlouho podržím. Mávnu, zapne se, mávnu, vypne se. Tady je infračervená dioda, jak vysílací, tak přijímací a reaguje na odraz. Obě dvě varianty při svícení svítějí dozadu červeně, což je dobrý například, když jste cyklista nebo chodec někde v noci na silnici. V práci máme tři tyhle ty jednodušší varianty a používáme je opravdu každou chvíli na montážích nebo na servisech. Osobně mám dvě tyhle ty primitivnější a jednu tuhle tu dražší jako pracovní světla, nebo když třeba jdu do garáže něco dělat. Ta lepší verze mě ale štvala svým blikáním, respektive flikrem. Málo kdo to poznal, ale mě to štvalo. Vyřešil jsem to připájením low SR kondíku na desku, přímo na desku, a paralelně s napájením. Ty baterie prostě měly asi velký vnitřní odpor a nebyly schopny dodat takovej nárazový proud a tak to prostě blikalo. Když jsem ale začal v noci běhat, tak mi tahle ta čelovka prostě nestačila na to, jaký jsem strašpitel. Tak jsem si objednal tuhletu 15W s asi 1800 lumeny. Má dokonce ne dvě, ale tři litiovky a při nabíjení, případně svícení, ukazuje vzadu 4 buřty, případně podle nabití. Umí fungovat i jako powerbanka. A dokonce má i větráček na ledku. Nevím, jestli bude na videu vidět. Asi není. Není vidět. Škoda. Osobně tu čelovku používám celkem dost často, když potřebuju maximum světla, protože komu nestačí tohle, ten ať si jde pro brejle. Má o něco širší maximální světelný kužel a má o hodně rovnoměrnější distribuci světla než tyhle ty levnější. Na poloviční výkon mě vystačí často na celou pracovní šichtu, takže ji nemusím při práci vůbec řešit, vůbec nemusím řešit nabíjení, stav baterek a tak dále, prostě můžu pracovat s volnýma rukama. A to se dneska určitě nevyplatí, je kupovat čelovky s 5 nebo i 50 ledkama. Je to jenom marketingový tah. Dneska jeden LED modul dosahuje dostatečného výkonu na všechno, co můžete potřebovat. A když do čelovky narvete tucet malých ledek, ničemu tím nepomůžete. A ještě budete mít efektivitu hadr. A navíc s tím budete vypadat jako pořádný šašci, když to s těma čelovkama jste tak maximálně nějaký horník. Hodně světel sluší tak možná mýmu favoritu, ale lidem fakt ne. Závěrem vám řeknu, že čelovky jsou fakt dost o zvyku. Sám jsem si na ně celkem dost dlouho zvykal, je to zpočátku divný pocit. Ale jakmile si na ně zvyknete, budete je tahat na kedlubně furt, protože to je prostě pohodlný a praktický mít vždycky osvětlený to, na co koukám. A na tu nemoc dokonce nejsem sám. Takže já opět doufám, že jste si z videa vzali maximum a pokud máte nějaké dotazy, ptejte se dole v komentářích. Zatím naschledanou.